Pěkný den, vítám vás u Expressu Pardubec. Dnes se například dozvíte, co se děje na Svítkovské základní škole, nebo jak vypadala akce Hrajeme spolu za Pardubice. Ještě jednou vítejte. Na základní škole Pardubice Svítkov se dočkají přístavby. Škola se už dlouhodobě potýká s nedostatkem prostor, a to nejenom pro výuku, zjišťovali jsme podrobnosti. Rodiče se v posledních letech často potýkali s problémem, že se jejich děti do základní školy Pardubice Svítkov z kapacitních důvodů nevešly. Kvůli tomu začala rozsáhlá přístavba. Nebyli jsme schopni uspokojovat poptávku lidí bydlících v Lánech nad Úlkou, ve Starých Čivicích nebo právě i přímo ze Svítkova, byť v rámci školského obvodu, který je společný s Duklou, byla kapacita dostačující, tak ve Svítkově dlouhodobě se ukazovalo, že tomu tak není. Takže tou přístavbou školy řešíme navýšení kapacity až o 90 míst. V současné době fungují žáci a učitelé v provizorních podmínkách. Tělocvična je přepažena na polovinu, kde je dočasně jídelna. Hodiny tělocviku ale běží podle rozvrhu. Museli se také přesunout školní družiny do samotných tříd. Co se týká dalšího omezení provozu, tak se nám museli přestěhovat některé třídy momentálně sem do školy. Nyní mají sice všichni na základní škole Pardubice Svítkov zhoršené podmínky, až bude ale hotovo, škola bude mít moderní kuchyni a zvýší se i kapacita jídelny. A to rozhodně není z výčtu novinek všechno. Vzniknou nové prostory školní družiny, které nemáme, a vzniknou nám odborné učebny. Vlastně ve Svítkově na základní škole nemáme zatím samostatné odborné učebny, ve všech odborných učebnách máme umístěny kmenové třídy. Nově tu bude i například zázemí pro personál nebo přístřešek na kola. Základní škola Pardubice Svítkov by se měla dočkat větších prostor v polovině roku 2020 a celá přístavba by měla stát 117 milionů korun. V úterý 4. prosince byla zahájena výstavba druhého navazujícího, ale prvního zahájeného úseku dálnice D35 spojujícího křižovatku u Opatovec nad Labem až do Mohelnice. Úsek Časy Ostrov má být 15 km dlouhý a vyjde na necelé 4 miliardy korun. Cena byla vysoutěžena za 65% původní předpokládané hodnoty. Hlasujte pro inscenaci roku 2018 Výchru Českého divadla v Pardubicích. Hlasovací lístky naleznete ve foaje divadla nebo přímo na stránkách. Hlasovat můžete až do středy 26. prosince. Inscenace roku 2018 bude pak tradičně vyhlášena po silvestrovském představení. Anketní lístky jsou navíc slusovatelné a soutěží se o předplatné pro dvě osoby dle vlastního výběru. Pardubická aréna hostila v sobotu už 5. ročník projektu Hrajeme spolu za Pardubice. Akci navštívilo 4253 diváků a přispívalo se i na charitativní účely. Projekt Hrajeme spolu za Pardubice je společným dílem basketbalového klubu BK JIP Pardubice a Komorní filharmonie Pardubice, kde se propojuje hudební svět s tím sportovním, vždy navíc s charitativním podtextem. Tato akce spojuje ve správný čas a pro správnou věc, a my jsme letos zařadili Apolinku. Nás tam zajímalo i to, že dělají hypoterapii, protože my se vždycky soustředíme i na to, aby to pomohlo dětem, kteří třeba neměli takový štěstí. Samozřejmě se tu ale hlavně hrál basketbal. Tady změřili své síly dva nejlepší české týmy dle tabulkového pořadí. Bexa vyzvala dosud neporažený Nymburk, kde pardubičtí basketbalisté nakonec prohráli 70-90. Ani prohrané utkání ale nemohlo pokazit radost z pomoci. V rámci projektu se totiž vybralo 33 333 korun pro farmu Apolenka, kterou zasáhl před 2 týdny požár a způsobil značné škody. Určitě nás to milé překvapilo, vůbec jsme nečekali, že by ta vlna té solidarity byla takhle obrovská. Na své si v rámci večera přišli i milovníci hudby, a to v podobě koncertu Komorní filharmonie Pardubice a legendárního Felixe Slováčka. A v hlavní roli byl jeho syn Felix Slováček junior. Hrály se filmové, pohádkové i jiné melodie uplynulých 5 dekád. Pro dnešek se touto dobrou zprávou nakonec loučíme s Expressem Pardubic. Děkuji vám za přízeň a příští týden se opět uvidíme.